Ahoj malíři a malířky, právě stojím před svojí skřínkou, kde skladuji omalovánky, pastelky a věci ke tvoření a jdu vám natočit slíbené video s názvem Jak skladuji pastelky, omalovánky a další potřeby. Tak tady to je skřínka, ve které tady tyhle ty věci skladuji, tady má pokračování. Všechno vám ukážu. Tak začneme tady tou menší skřínkou, která je plná pastelek. Vypadá takhle. Tak když začnu touhletou spodní poličkou, aby se mi to takhle vešlo do záběru, tak tady mám většinu svých pastelek, takových těch asi levnějších, obyčejnějších, které jsem nenechávala v původním papírovém obalu, ale nastrkala jsem je takhle do pastelkovníčků a do různých, nevím, jak se tomu říká, jalímků možná. Tak, jeden kelímek tady mám prázdný, to je, kdybych náhodou ještě nějaké pastelky pořídila, ale zatím ho používám tak, že když si chci vybrat určité barvy, tak si do něj naberu a nemusím vytahovat úplně všechno ze skřínky. Tak, tady mám šablonu, podle které občas maluji třeba pozadí a takhle to budu odkládat. Tak, tady ten košíček. V tomhle košičku mám všechny svoje metalické a lihové fixy, to znamená černé na pozadí, posky, a už je to na zemi, metalické šarpy a tak dále. Tak jdeme dál. Tak tady tohle by mohlo někoho překvapit. Je to obyčejný skleněný kelímek od jogurtu s víčkem. Já ho používám jako takový malý takový koš na odřezky od pastelek, když maluji, tak do něj ořezávám, abych nemusela s každou pastelkou ke koši. Je to, když nemám ořezávátko zrovna se zásobníkem, nebo ten zásobník je malý. Tak to je taková tip na vychytávku. Tak odložím. Jdeme dále, tady mám mapetky 48 kusů plus další menší sady. Vidíte, kolorino metalické, neonky, kohinor, pak nějaké takové větší ty tušky. Více barevné. Tak to je tohle. Já to tady dávám takhle vedle, proto tady tak hrkám s tou kamerou. Tady mám, jak jsem mluvila o gelových perech, tak ty jsou tady, většina z nich. Mám ještě tady jedny takhle. Mapetky, liner. A tady mám pastelky černé Colorino Jumbo. Černém dřevu, které jsem ještě neroztřídila, protože mám plánu na ně napsat recenzi, tak je nechávám v původním obalu. Takhle. Tak, tady mám stojánek s obecně psacími potřebami, propisky, nůžky a tak dál. Tady mám svoje Faber-Castell Eco, 48 kusů sada. Stadler Norris Club ve skleničce. A tady největší velký stoján z Pepka na mix všech možných pastelek. Progreska, krtečkové pastelky, Kohinoor, Magicky tam jsou. Tady vzadu jsou Stabilo linery. Vidíte to, všechno možný. Colorino, neonky. Zkrátka to, co už nechci třídit, mám takhle pokupy a vždycky si z toho vytáhnu jenom to, co potřebuju k malování, dám si je do prázdného kelímku a maluju, nemusím to vytahovat celé. Tahle ta věc je k sehnání v obchodě Pepko za necelých 120 korun, myslím, že moc fajn a praktická záležitost, takhle na větší množství pastelek. Tak když půjdeme dál, patro výš, tak vidíte, že tady mám další košíček, já ho opatrně vytáhnu, ať se nevysype a ukážu vám letmo jeho obsah, opravdu letmo, protože na tohle budu taky dělat samostatné video. Tady mám takové drobnosti, jako ořezávátka se zásobníkem, tady lepíky, tady mám roztírátka, akvarelové voskovky, brousítka, flešku, gumy a podobně. Takže takové ty nezbytnosti, vychytávky, které člověk potřebuje k vybarvování. Tak to bydlí tady. Ořezávátka můžu nechat i tady dole. Tak dále tady mám dva plné pastelkovníky.
Tenhle ten jeden už jsem vám ukazovala ve videu, tam bydlí Merko Refine, tenhle druhý s kočičkami takhle mi přišel dneska a ubytovala jsem tam svoji sadu 72 mondelůzek, nebudu je rozbalovat, vy jste to viděli. Tak tady nahoře mám křídy Kohinoor, 12 kusů. Tak pod nimi jsou tedy moje historické Jokondy ze třetí třídy, jsem o nich mluvila. A poslední úlovek, co tu mám z nedávné doby, mě to nespadne. Tak to jsou, já tam to ukážu, to jsou měkké pastely od Mungio, 48 kusů, jsem z nich nadšená. Je to novinka. Vrátím to sem zpátky. Omlouvám se za nešikovnost. Jedné ruce držím mobil a všechno musím zvládat jednou rukou. Tak dále tady mám záložní penál, kdybych něco přikoupila. Kýle jednoduchý úplně. Tak tady mám pastelky v plechu, takové ty cenější. Úplně ve spod ty noučké balení, 36 kusů polychromos. Nad nimi jsou polykolorky. Portrét, další jsou polykolorky 48 kusů, prismičky 48 kusů a Derwent Colorsoft 12. Tak to je z pastelek poslední, tak tady mám Fixy Centropen v oslíkovém penále, co jsem vám ukazovala, a dva penály, tedy cestovních pastelek, které tahám sebou, když někam jedu. Úplně v horní části, v horní poličce, mám malovánky, které mají čtvercový tvar typu Johana, takže Romantikán, tři hru o trůny, tady mám Cizinku, Magické město, tři Johany v češtině, Komnatu času a ještě mi tam chybí Magická džungle, která je teď rozložená na stole, protože ji v ní maluju. Tak to je tato polička, takhle, kterou zavřu a půjdeme dál, tady vedle. To je polička, která prosím vás neslouží už jenom na pastelky, tak také vzdálím, abyste to viděli. Ta je na všechno možné, protože tady mám, když se podíváte sem, tak tady mám kosmetiku a různý krámy a v horní části mám ještě věci na kreslení. Mám tady obyčejný sešítek prázdný, kam si kreslím vzorníky nebo zkouším pastelky. Lak na vlasy, používám ho na fixování obrázku, pak je tady prázdný penál pro všechny případy staty, když natáčím. A krabice na malířské potřeby, taková malá. A ji takhle vydám, jste to viděli. Tady mám především různé velikosti štětců, obyčejnou tušku, tady je potom minerální líh, barva na pozadí, Kin Magic, a vodovka na pozadí bronzová. Takže to jsou takové nezbytnosti. No a poslední zajímavá věc. Tady odsud až sem je moje omalovánková sbírka. Jsou tam tedy i omalovánky, které mám do práce, na kterých nemaluju. Jsou tam i omalovánky, které chci prodat, poslat dál. Takže ne všechny jsou moje, ale většina ano, je jich docela hodně, jak vidíte. A jsou tam všechny omalovánky, které mají jiný než čtvercový tvar velikosti Johana. Akorát se mi tam vejdou. Takže to je všechno. Skřínku zavřu. Rozloučím se s vámi a těším se u dalšího videa. Ahoj!